Dnes uzavíráme naše setkání ze se světci, kterým papežové svěřili zvláštní ochranu nad naším světadílem, nad Evropou. A protože jsme postupovali proti časové ose a začínali jsme u světice, ke které máme v tom toku času nejblíž, tak končíme u světce, ke kterému to máme nejdále, u svatého Benedikta z Nurzie. Svatý Benedikt se ale ještě v jednom liší od těch ostatních ochránců. Svatého Benedikta už v roce 1956 jmenoval papež Pavel VI ochráncem Evropy. A velmi dlouho byl jediný. Teprve papež Jan Pavel II jmenoval těch ostatních pět. Benedikt z Nurzie se narodil kolem, kolem Konce 5. století, narodil se ve Vysokých horách ve střední Ázii a prostředí, které bylo svým způsobem dost drsné k životu. Víme, že měl sestru, svatou scholastiku, a malo kdo ale ví, že to byla dvojčata, Benedikt a scholastika byly dvojčata. A hned na začátku se musíme zříct, že nevíme, jak se jmenovali, protože ty jména, pod kterými je známe, jsou v podstatě jenom jako předzdívky. Benediktus znamená vznešený, úctyhodný a tak zakladatele místského života nazývali jeho žáci. Takže se nakonec mluvilo, to řekl ten úctyhodný a zapomnělo se jak se jmenuje. A scholastika, scholastikus je učení, takže scholastika je učená. A tak stejně se střičky oslovovali svoji představenou, až taky zapomněli, jak se jmenuje. Takže obě dvě jména jsou v podstatě předzdívky. O mládí Benedikta víme, že byl mimořádně nadaný a když dokončil školy to je taková otázka, si o tom pátém století můžeme mluvit v tom řádu našeho školství. Rozhodli se rodiče, že ho pošlou na další studia do Říma. Benedikt odchází do Říma a přes své veliké nadání a mimořádné schopnosti studia nedokončí, protože z Říma utekl a utekl z něj z důvodu, který možná někomu připadá zvláštní. Utekl, protože ta společnost studentů byla tak nemravná a zhýrala, že on ve své touze po krásném a dokonalém životě to prostě nemohl snést. A tak nechal studia studiama a utekl do vysokých hor ve střední Itálii. Tam našel jakési společenství asketů, kteří se umrtvovali, asketé byli už i ve starém Egyptě to byli lidé, kteří naprosto odevzdali svůj život Bohu v té formě sebezáporu. Živili se tě jako svatý Jan křtitel, těma kořinkama a prostě žili naprosto odloučenosti, ale ani tady to nenaplnilo Benedikta a odchází do krajín kolem Subjaka, které bylo známo, že tam byla bylo množství různých pousteven a poustevníků a i Benedikt si tam v tom subjaku našel eh, jakýsi přístřešek, jeskyni a rozhodl se tam žít tím poustevnickým způsobem života. Musel z něj vyzařovat, to jsme si říkali třeba u eh, těch světic o kterých jsme mu hovořili předtím, že z něj musela vyzařovat něco mimořádného. Protože ty poustevníci, když ho jako poznali, tak se rozhodli, že ho jaksi prohlásí za svého představeného, aby tam ten život nějakým způsobem řídila, organizoval. Benedikt ve své velké touze po dokonalém životě a odříkání se tohoto úkolu ač nerad chopil, a hned začal tedy organizovat ten život v rámci skutečného poustevnického odevzdání se Bohu. A ty poustevníci tam asi zrovna takové moc velké ideály neměli, protože když se začal Benedikt umravňovat a prostě je přita jim přitahovat kázeň, tak to vyřešili, tak jak se to v tom starověku a středověku většinou řešilo, nám to připadá trošku divné v dnešní době. Rozhodli se, že ho se ho zbaví a že ho otráví. Připravili jet, naštěstí se to prozradilo, takže Benedikt měl dost času zachránit holý života a odejít. Odešel do krajiny blízko Říma, a to už je jméno velice známé, na horu, která se jmenuje Casino teď asi některým vyskočí pod tím slovem kasíno, ne zrovna z božné myšlenky, ale ta hora se tak jmenovala Monte Casino a Benedikt tam začíná vlastně už po třetí asketický život a i tam se brzy kolem něj objevuje celá řada žáků a tam se Benedikt poprvé rozhodne vybudovat skutečný klasický klášter. Klášter na Monte Casino a vedle takový menší klášter pro svou sestru z cholastiku, která kolem sebe schromažďuje dívky a ženy, které chtějí také žít životem, který je více odevzdán pánu bohu. Benedikt tam zase se ujímá vedení, stává se opatem na Monte Cassínu a tam se pisuje první řeholy pro západní část křesťanství, které dává ten známý název Ora et Labora, modli se a pracuj. Benedikt tuto řeholi nesepisuje jako nějaké, jako by tam byly nějaké zákony, paragrafy, ale zepisuje ji formou vyprávění. Vypráví v té řeholi, Jakým způsobem by se mělo v těch klášterech žít. A opravdu tam podle té Řehole začíná ten život. Řehole se velice rychle šíří, Benedikt ale už se nedožil, nedožil toho, že je založen i první klášter přímo v Římě a že jeho žák Benediktín se stává dokonce papežem. To je ten Řehoř Veliký kterého si připomínáme v, tom, v, těch zakladatelích křesťanské Evropy, tedy Benedikt a jeho žák Řehoř Veliký. K něm bereme ještě lva, který, papeže lva, který žil v době, kdy se Benedikt narodil. To jsou tedy mužové, kteří stáli na začátku křesťanského středověku. Řehoř Veliký potom benediktínské mnichy posílá do misí, do misí posílá v skupinu 30 řeholníků do Anglie. Tu vede ten později svatý Augustin z Canterbury, který provedou christianizaci Anglie. A řehole se, řehole se šíří dál do Francie. To je tedy život svatého Benedikta, který umírá na konci 6. století ve věku ctihodném. Hovoří se, že mu bylo kolem, 6, kolem 100 let. A je i hned po své smrti uctíván jako svatý, stejně jako sestra Scholastika. Takže Benedikt třikrát začíná, až najde tu pravou formu, zakládá řeholní způsob života v západní části církvy. Ve východní části církve už čtyři století řeholní život byl v klášterech. To byli baziliáni, založení svatým Bazilem Velikým. Dílo svatého Benedikta se dostává k nám až v pozdější době. Je zajímavé, že první jsou to mnišky, benediktínky, které k nám přivádí ctihodná mladá a které její bratr, český kníže, usazuje na hradě Pražském a staví pro ně ten nádherný bílý kostel svatého Jiří, kde byl první benediktinský klášter. A uvědomujeme si, u žen je rozdíl mezi, jsou-li to mnišky, anebo jestli jsou to sestřičky řeholnice. Mnišky totiž musí žít podle zvláštních pravidel a představená kláštera je abatyše, která používá stejné insigny jako opat. Má totiž kříž a berlu. A to byla ctihodná mladá. Mnichy Benediktýny, k nám přivádí teprve svatý Vojtěch, který pro ně zakládá kostel v Břevnově. Musíme si uvědomit, že tenkrát kolem Prahy byl ještě věnec lesů a ten Břevnovský klášter, který je teď součástí Prahy, byl na vymícené planince uprostřed toho pralesa. Takže se na hrad šlo hustým lesem. Další benediktinský klášter u nás je Broumov, Broumov ale není v současné době obsazen řeholníky a slouží jako jakési kulturní středisko českého pohraničí. Benediktinská řehole byla jak se redukovaná a ta redukovaná větev se nazývá cisterciáci a právě tyto cisterciáci vykonali nesmírné dílo pro pokřesťanštění, ale pro kulturní rozvoj, protože založili celý věnec klášterů v Českém pohraničí. Vyšší Brod, Zlatá Koruna a další na jihu, na západě Duchcov, Osek, ty nádherné kláštery cisterciácké, u kterých byly obrovské knihovny, které pomáhaly. To byl vlastně tehdejší střední, částečně i vysoké školství u nás, ale u nich byly také dvory, kde oni učili tamnější lid hospodařit. Oni u nás třeba zavedli střídání plodin, aby se pořád do půdy nedávala ta samá plodina, aby se v jednotlivých letech střídali plodiny, protože to je pro zemědělství samozřejmě výhodnější. Takže nejenom přímí benediktíni, ale i, i ta větev v cisterci Atska pro naši vlast mnohé vykonali tak to je tedy Benedikt, poslední z těch ochránců Evropy. No a na závěr, bohužel, bohužel, teď zase jsme tak jak si zaměstnáni tou zdravotní situací, takže trošku odlehčenou formou sedí pana, paní u pana doktora a vykládá mu, co jí bolí, jaké má nemoc, a přidává další a další lékaři, chvíli poslouchá a pak povídá, paní, víte co, Řekněte radši, co vás nebolí. To bude rychlejší a budeme dřív hotovi. Když vás také nic moc nebolí,